No, tak to je naše banda, s tou budeme dělat brajgl. Banda, ty mezi nepatříš. To je bolest. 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 A to je banda, to je... To je náš svalovec kvík a svalovec makáček. To je banda. Tak jo, tak už budeme vysedat. Taňo. Dej se na nás, ty. Koko. Dej se na něj. No, boxer. Co? Taky mi dovoluješ. Dej se Kamil, dívej na něho, taky dělá brajgl, pije čajíček. Dej bolis. Dej bolis. A co ty? No, pojďme zápět. Ty čapuj. Umbrella. Umbrella. Umbrella news. Ne, all, sorry. Že říkám nosem. To Kamilku, dobrý čajíček. Že říkám nosem. Jo, byl dobrý čajíček? No jo, 2 úleťáci, no jo. Zdár, ne, Blaty? Zdár, Pepi. Jak se máš? Normál. Jo? No, ustuknou you. Zdár, tebe se slekl normálně. How do you do? To je úplně ideální, od 9 do 19. Úterý, čtvrtek, no. Tak to... Nefilmuj mě. Jo, Martin s kostelem, tak to se nevidí tak často. Dobrý, ne, čumíš? Taňo. Dej bolest. Jeeeej. Nepoda. Kurva, to jdeme? Kurva, tady jdem? Pojď, ty moc pozadu. Pojďte za náma. Kurva, záběr na Škodovku. To je zámečí. To vezmi nemáme, co? A se ti vezmu, vole. Tak jo, tak to jsou ti naši lidi. Jo, Michael. Pojďte, ale pojďte. Máme turistu Rasana. No jo, zámecký pivní sklep a Kamil už tam frčí, no jo, no. Pepku, a tě nekousne do říti. To je náš Pepa, vyšší jak Vacek. Jo, Vaca. Bacha, tě nekousne do říti. Pojďme. Pojď, za náma. Tupé ženské. Pojď za náma, jak vládneš? To byl smrad, teď mi to zamlžil. Proti slunci. To je bolest, kolik schodů jsme museli vytrpět, než jsme zhlédli tuhle krásu. To je bolest. Ale toto natoč, tehno. No, aspoň tak. A zápasy máš Řecko-římské zápasy se tam dole zápasy máš hrajou. trenkář. Tam je taká, tam se mohlo bojovat, no. Jože. Měl bych si s něma zahrát. To musela být bolest. No a tam nalevo, tam si můžeme pak zajít na pivečko. Pohřebák už jede. No to každý. Já vytáhnu bandí. Ty, jaké to je? Dá se to? Dobro. Dobré. Dobro, ale ty, že mohlo by bydlí. Jo, tak jo, nějakou tu krajinu nafilmujeme, aby se neřeklo. Kurňa. A Marťál, jasná, no jo. Se snažil utéct, ale nepodařilo se. Co? Máš tak dobrý, no. Se dívej. A teďka na to přijde. Co dodáváš? Aby se jde to. No a to jsou naše paní Štelky, které nás doprovází. Tak.
No, je to super kulturní zážitek. Natoč tam tu To se sochu, prostě natoč nedá tam tu sochu. zapomenout. Jo? Natoč tam tu sochu. Já sám, mám to. Měli by to reparovat. Pojď se na jedni kaloty spíš. Co na nás? Tady jde? Tak babča si pořídila žigula. No. Životní úspory. Co? Celoživotní úspory. Šegasan. A jak se ti to líbí? Babička. Je, Soška, babičky. ale fůj, Pana Proška. žádný prostě. Jo, chmatáckých ručiček. To je co, jak tam ošahával tu holku. Tak líbí? Tak jo, a ty? Ideál. A ty? Tak mě to nic neříká, jako já No. jsem tu knížku nikdy nečetl, takže se to mě... Co holky? Hanica, co nám povíš? A? Tak si kdo, kamera nebo babička? No, paní Vtelka Červenková, náš metráček, no jo. Ale že zhubla. Že zhubla. No, tak právě přibrala 10 kilo. To neza... No, svodka, ne? Tak to, jak se ti to líbí? Jo. No, ideál. A to švět. No, tady špinavé nohy. Hovno. Prasata. Fakt, že? Všetci. Co ty, Martine? Prasata, já to nohu. Jo, že? Nechceš do potoka? Ne, nechci, ale Já. říkejte mi, co mám pod nohama, nebo šlápnu do nějakého kentusu. Dobré, můžeš jít. Jo, že? No, celkem pohodka jako. Jo. No. Natoč mu oči, ať ho pořádně vidím. Jo, mě, vole. Jo. Dobré, to stačí. Stejno, jak se to vypíná? Tím samým blbečku. Klapka jedna. O, babičinou rolí Jumper. a Martinův jumper na harddisk. Tej dál. Stehno a jeho pití. Jak jeho, to je moje pití. Si děláš zas. Rozčiluješ se. Fakt dobrý, Rastáku. Záběr zblízka na Michalu ksicht. Abys nebyl v tom potoce, jo? Dávej si bacha. Martinův ksicht, Můj ksich. Ondrův ksicht a jeho očo. Jeho nosní dírka. Stejno, pomož mi to tam nahodit. Tady tím. Tento. Tady vám. Uděláme si příběh. Tak jo, tak pojď Michael. Takže na starém bědidle bylo autor hovno, co dělá. Všichni si viděli tady kulku. Pan Prošek si zažíval o prdeli. A co když se mu na špičku osa se posadila moucha, tam dali větší Viktorka. Pan Prošek říká, co ta kurva to větší? Inu to víš, když ji svrbí, odvětí babička. Jo, tak to byl stručný příběh. A žabičky tady. Jo. No, Tam žába. Náš vyhulený Harry. Tak toto je ta naše banda. A tady se topila ta jakási ta Viktorka. Co Martine, co jí povíš? A co? A proč? Hej, čuka, vole! Ať tam dojdete na ten zámek, vole! No, tak jasně. Co chceš na to, chceš nějakou písničku zaspívat? No, zaspějím písničku. Nespívej, kurvo! Co, Knoťa? Znám jednu studánku, kde nejhlubší je les. Tam, kde roste kapradí. To ne. Tak já na tebe dlabu. A tady už říká Ondra. Už jde. Ale celá banda Krajča Staňa. co jako na mě vidíš? Víš co, Michael, unavený? Bolí mě rameno. Jo. A tebe, co bolí tebe? Ruka. Jo? Nohy. Jo. A co bolí tebe? Jo? To je psověho bolí páteř. A co bolí mě? Točíš to? Je to zaplé? Jo. Fakt? Já to zjistím. Je, ty vole. Mě bolí nohy. Ty jsi takový smutný. No, fakt mě bolí nohy. Nekecej, fakt. Ty co, Vlaty, jak je? No, co mi povíš? Kamile, nedělej brajgl, jo? Ne, tam nejdu na to.
Vrátili jsme se na místo činu. Piča, vypni to. Vracíme se na místo činu, kde za druhé světové války došlo k záhadné vraždě německého generála. Podařilo se nám najít nového svědka, pana Marshouna. Pane Marshoune, povězte nám, jste svědkem této vraždy, povězte nám, jak k této vraždě dopadlo. Byli to hrozně nároční buzeranti. Měli se moc rádi a nakonec dopadlo to tragicky. Moc tragicky. Nyní se pokusíme o rekonstrukci této vraždy. Vojne, miláčku, miláčku, Tak toto byla rekonstrukce vraždy záhadného generála za druhé světové vraždy. Topni to, čapo. Jsme v pevnosti Dobrošov. V podzemí. 40 metrů. Co? Jaké kroky? Sakra, co to je? A duch! Rychle pryč, rychle pryč! A duch taky, pojďme rychle pryč. Nic tu není. Je tady něco? Nic nevidím. Pozor, toč se. Co tam je? Už jsme to našli. Oni to jde, co tam je? Jdem. Panem Kamila! Máme! Kole, a musíš... Vole, pryč! Na klacky! 500 metrů pod zemí. V této pevnosti Dobrošov jsme zažili úplně šílenou příhodu. Opravdu bychom to nikomu na celém světě nepřáli, byla to hruza. Nikomu opravdu nedoporučím, aby se snažil objasnit tuto záhadu. Je to opravdu strašná zkušenost. A paní Jelinková? Tak jsme domluveni, jo? Tak jsme domluveni, jo? Tak jdem, jo? Dobrá, Ty, pojď sem, ty s tím. Kam pak ses dostal na školu? Kam pak? Já jsem šel na truhláře. Aha, ty jsi neudělal první kolo, je tak? Ne. Aha, a kam se zhlásil pak? Na truhláře. A dostal ses? No dostal. To se zvědává, jak se ti podaří. Ty se mnou dvojkou nepočítej na vysvědčení, nepočítej. Doneseš mi ukázat přihlášku. Jdu na tebe. Toto je tým, který natočil náš filmový debilní film. Jo, je to tam. Je to dobrá blbost? Neplácej mě. A stejně je linková kráva. A Vaca taky. 20 metry, pojďme. 20 vod. Pojďme. 20 vody. Finish him. Pojďme. Doufám, že jste se při sledování tohoto filmu pobavili. Bylo to hlavně náplní našeho... Silou, děvče.